Čus. Zdar a vítejte po dlouhé době na zase u Half-Life 2 multiplayer s Pardubem. Čau. S Petrasem za kamerou. Zdar. A já s Mikladem. A můžeme se zase pokračovat. Omlouváme se, že nebylo dlouhý video, že zase nebylo dlouho video. Byly svátky, takže jsme trochu odpočinuli. A vždycky ten, co kameruje, chodí první, že jo? Jo, asi jo. Jo, takhle to jde taky. A já jsem zůstal na druhé straně, když tak. Já jsem když tak zůstal na druhé straně. Oh. Petře, bacha, za tebou Mannheim. Co to je? Lo. No to je nic, jak na nás. No. Chtěli jsme nějaké větičky? Dobrý. Asi tady máme jít, tak běž. Au. Jo, mě střelil. Víčo. Pardon. Stav, běhnu. Na vteřinku se zastav. Au, zase. Zastav, tak. Ano. Dobrý den, tam je uvnitření. Musíme jít tadyma. S. Korně, lagnul jsem se, Vítko! A jo, tak pro mě. No, tak pojďme, jdeme. Běž. Jdu. Au. Si máme skočit dolů, co? Skoč! What the fuck? To jsou asi stračky tady, že jo? Jo, bolí to v nich. Jo. Jo, tady už tady nikoho z těch lehčí nezabijete. Myslím, že nikoho nezabili tyhle. Ne. Ne, já nejde Freeman, vole. Hej, náboje. Co to se stalo? Dostal infarkt. Ah, ještěš. Jo. Fuck, ale fuck, dostal infarkt. Víš? A jo. Jsi mě kouknout. No, to je taky dostal infarkt. Oh, jak odletěl. Jdem. Oh, dostal mi s nějaký gany. Oh. Ty tady lížeš podlahu, ona tady líže podlahu. A nezabijte tohohle, prosím, nechte ho bejt. Ten to vždycky chtěl vidět. Co jsi chtěl vidět? Nechte ho. S ním, on je tady takhle umře a za chvilku se promění. Asi, já nevím, asi. Já bych řekl, že se nepromění. Asi, pokud ho takhle zabil. A on se nikdo tě neproměnil. Bacha, máš ho ne... Jo. Bacha! Tady asi byl. Jo. Get wrecked. To se nám to docela kosí, když nás je víc. Jo, no. Já bych tam nechodil, když tam je elektřin. Reakčně. Aha, ona je až tady. Oh.
Hello, jak měl vychází. Maká na ty stračky, jak tady vylízeš toho. No, nečila. Já vím, ještě. Kde? What the fuck? To... Já bych pryč, než umře. Jo, jdem. No, tyhle teď ji nezabijte, protože nám předtím měl otevřít. Ona nám měl přijít otevřít a my jsme pokud jsme byli. Hej, vejejt. Chci si jít domů. Oh, tohle je zase štěstivá, ale... Máš jít dovnitř. Angáru. My se budeme muset vzít něco jiného. Já myslím, že něco jiného. Oh, chvilku, počkej, tak já si vezmu tohle. To je dobrý. Ještě si dám přední grill. Jdem. Musíš jít na mě sedačku, Víťo. To je dobrý. No, jdem. Já se potřebuji, jak znáš, šidlo mg. Ej, skokánek. Lol, aspoň jedna mise, kde můžeme jezdit. To vidíme, jak dlouho. Aha, tady už je to zavřený. A to otevřen. Jo, aha, možná tam jen při... Ty vole, ne. Oh. Mě to taky úplně hituje, jak si. Jo. Už to otevřel. Aha. Aha, počkej, jak to mám držet? Jako já vím, že to mám dělat v jednom, ty teď to jako podržím a... Že tam potom něco hodíš. Jedu. Ne, dobrý, tak to bylo, to dobrý. Aha. To bylo, jeden. Nechci se ale nechci stít ke mně, víte jo? Jdem. Jdem, učkej, už jenom s tebou. Oh shit, sorry. Shit. Už jdem. Jo, a další mapa. Oh, jdem. To je moje věc. Pokračujem. Jdem. Pardon, přesunil. On je vědět tam. Oh. Tvojí hack vehicle. Au, co to bylo? Oh, sorry, já jsem ti trochu. No. Ale my jsme měli na druhou stranu. Podra, ječkej, to podrazím. Tak ty asi... To? Asi... Co mi dělá? To nejde podrazit. Už asi... Jsi zajel pod vodu. No, trochu. Tady to je trošičku vyšší, jak jsem tak tam. Shit. Já nemůžu jít na tebou. Oh no, gej. Lololo. A skok. Kde seš? Na druhou stranu. Oh, I'm out there. Supplies. Co? Já jsem... Poskejte nepři. Oh my fucking god, nehaž na mě bordel. Tak, ty tady zase mají něco logickýho. Proč mám blíže? Protože na mě hodil... No. Tak. Hej! Musím jít zestrojit. Chci hodit něco. Ježiš, to seš ty. Já jsem si že úplně lekl. Musím si to nějaký bombard. Co nám chceš hodit? Já bych řekl, že můžeme jít tudy. Nevím, jak si to má dělat. Tou krásnou tmavou věcí. Tohle máme zvednout. Au! Abych se sem něco přidělal. Úplně jsme tady dobrý. Počkej, jo, jdu dobře. Jo, ne, už to chápu, už to chápu. Já to taky chápu, že jo. Musíš dát ty sudy, to. Už, já jsem to převážil. Ne, ty sudy musíš, tak když to točíš, tak si je tam dejte. Jebeme na to. No, trošku jsem je tam naspawnoval, už tam jsou, jdem. Kde to jinak? No nevím. Já jsem je vytáhnul z toho kanálu, tý trubky takový. Jo. Tak jdem. A pak jeden byl tady. A musíte se rozjet, ale. To nedáte.
To nevyšlo. Tak ještě jednu. I'm flying. Woo, pozor! Teď se dobudě na tady toho. Já no, to chci taky vidět. Oh, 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 co se děje? Co? Co? Pojď, já jsem to trošku zabuglý. Ne, to udělám asi akčnější. Pojď, jako ve filmu, jako ve filmu! A. Ah. Ne. Ty jsi umřel, jo. Já už tam ten věci. No. No. Zkusím vzít něco rychlejšího. Nebo já mám nápad. Třeba bugete vědom, nebo něco takovýho. Jde to, ne, prostě. Tak. A ještě jednou. A dělám trochu lepší. Petře, radši uhni, tomu se nevyhneš. To je pryč. Ano, a jdeme natočit rekordní. No, kur. Tak, 3, 2, 1, teď. O! Ne! Hej, přibáš mi ta provaz, nebo mi vytáhni. Vždycky jedeme ho vytáhnout. OK, tak ještě jednou, to musíš skočit. Tak nic. Musíš se víc rozjet a musíš mě přeskočit, nebo mě zabiješ. Já si myslím, že spíš umřeš, ale vidím. Tak jo. OK. Jedem! Ouch. Ty tady mám před sebou něco. Radši udejít, au! Fuck. Počkej, Pavle, já jsem... Ne, dej se tam dolů, já jsem přišel, tak to udělám. Počkejte chvilku. Jsem tady. Super. Jo? Vydám tu... Tadlo, támhle. Akorát, Petře, musí nás zapřímo zaprovat, protože tohle je trochu hluboký. Ouch. Víte, ty můžeš stát ještě na to, na střeši můžeš stát. No, au, au, au. No a dej tam rope nějaký, nebo... No, dej mi tam rope. Super. Já se snažím, jak se chci vylet. Bohýl vlastně. Aha. Tak, už to hledám. Rope, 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 tady. Dám ho, aby nebyl elastický. Tak, jedno sem, druhý sem, můžeš jít. Tři já dám, aby ještě aby bylo viditelný. Nemáme problém, já to neutáhnu. Je už, to je. Hoď. Pojď blíž. Pojď zpátky. Ty můžeš teďka se zpřidělat se mi. Já vím, já už jsem to zase oddělal. Už? Tak už to lano, už to je lano je vidět. Aaaa, plný výkon. Zkus dát shift. Kdyby se nám nechtal, dobrý. Tak víš co? Už. Au. Pavle, my umřem. Au, co se to děje, co se to děje? Dobrý. Máme slavý motor. Dobrý. Počkej. Au. Zastav, to spravíme. To je všechno v pohodě, jenom stůj na vteřinku. Já se musím vylačit. Zastav. Vyleč mě, prosím, ty taky dobrý. Tak, teďka vteřinku počkej. A já to spravím. Do it later. Ne, to bude fakt rychlý. Oh! To bylo fakt rychlý. Au! Au! Co se děje? OMG! Au! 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 To čo to tam bylo? Fakt, vyskočím! Au! What the fuck? Máš to prostě, máš to. Čekejte, vypínám to. Tak, a dáme to znova, prostě dáme to znova, tady. Jsem tady, no. No a tak... Ale oni tam přeletěli nějaký. Dej to sem, dej to sem. No, dej to sem a dáme to znova ještě jednou. Tentokrát zase trochu potřeba lidi. Ale to tam dáme, ale jako... Do failu, ale... A to mi nikdo neřekl, když tomu dáme něco menší váhu, asi jenom půlku. Do tyhle aut nesmí si dávat žádná váha. Já mám ještě takhle... Pojď. Proč? Teďka jsem ji snížil, ale jenom pomalu. Není, musí tam být normální, jak se začne chovat úplně debilně. Víte, jaká tam má předtím?
No dobrý. A to. Nějak si začne, dohodit tam sebe. Dám taky nějaký auto. MG, MG. Hnízdí autem. Normální tomu dej. Večer, pojď. Já jsem tady. Tak počkej. Tady bude. To je to geniální. Víš čo, dej tomu normální váhu. Ono jí to má normální. Dobrý. Dobrý. To je jen, že neumíš. Dobrý, dobrý. Bitch buggy. Kdyby jak vzít znáčku, jo? No, které na to. Jak se dávám jiný pohled? Ne, Víťo, můžeš sednout Víťo, k tomu, Petrovi, ten má dvě místa. Já vlak. O! To je moc auto. Víťo, můžeš sednout víc Petrovi. Ne. Tak jedem. Jedem, jedem. Po menším střihu a failu jedeme. Oh shit. Ouch! Čekáme na Petra. Já jsem viděl svoji hlavu. Je to může být trochu víc hlubok. Oh, sexy volant. A jo, tady nějaký transporter. Au. Sorry. Jedeme. O! Oh. Jo, letím. Jak jsi to udělal? Au. Jo, předem je, předem je. Ne, nikoho jsem nepřijel. O! Oh. Jaký kokos. Ty zničil auto. Jo, nejspíš já. Jsi barva. Au, a tady je trochu problém, že tady je trochu hluboký. Já mám bugulý klav zemi nejspíš. Nemáš? Už ne, pohodě to. Teď až. Jedem. Hej jo, tady je skokánek. Já skáču hnedka za tebou. Wuuu! Oh, přeskočil jsem to. Ty mám opravdu jedinej, ty to nepřeskočil, já. Já jsem to přeskočil. Jo. To je tady šulný. Tak se k ním nepřibližuj. Stav se toho druhýho. Já se vážu. No. Dobrý. Počkejte, máte trochu... Ne, není to hluboký, dobrý. Jedeme. Nahřeme auto. Čekám. Čekej. Au! Kdo na mě narazil, taky idiot. Sorry, sorry, sorry. Oh shit, ty nemoc nedá. Jump. Oh. Oh. Jde do letrazy. Aha. Jedem. I'm a girl. No, bacha teď. Ty šulíni. Oh, bum. No, oh, jsem teď trochu nabůral. Já taky. No, jedem. A to prorazím. Au. Já ti pomůžu. Ne. Nějaký. Au. Takže tady... Musíme jít. Jo, tady, tady je skurde. Tak tady počkáme, tady necháme auta. Tak a jde, musíme asi vlít terma. Let's go. Počkej jenom vpráň zase. Jdeme všichni? Seřinko. Tak kluku počkáme. Co tam dělá? Munice. Dobře, jdem. Kde jsou ty schody? Já jsem jel tam. Čekáme na výču. Dojdem. Už lezu. Go, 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 go. Dol. O, oh, tam jdem. Já jdu. Víš? Ano, jdi. O, oh, tady jsou věci. Jo, tady jsou, o. Oh. Co se stalo? Chtěl jsem do stůl. Hej, tady kámoš. Lol. Pozor. Tam bacha mě nehackové, bacha. No jo. Lol, to si zase... Oh, what the fuck. Jo, to má ten těžký slomet. Má hezky, já jsem dal hezky. Aha, už je mrtvej. Au. Mě taky. Sorry. Jaký kilometr? No. Mano, mě zadává munici do SMGčka místo toho, abych mohl střílet. Lebo běž.
Lolololo. No, tak ten byl kolem, no. Ty granáty lítaj. Aha, už nelítaj. Ty bylo vítě, já jsem ho mám zabil, že jsem musel. Já jsem mám zabil Petra. Opět. Jo, tady je ebola. What the fuck? Aha. To dobře, takhle se otvírej. Au. Au. Je to úplně brutálně rozmazaný, když střílíš, to vůbec nechceš úplně. A co to máš za zbraň? Au. A je to. Au, nevěď to! Au. Shit, to jsi musel hlatit zrovna ke mně. Ne, asi. No mám se umřem, mám 9 HPček, ty vlko. Kde máš troj? Jo. Počkej, nevyčuruj mi to! Ne! No. No, jasně. Je toho tam málo pro všechny, jasně. No. Víš to vyčeříš ty. Quickscope! Hej, on tam přežil, fuck! Damn. Teď jsem mám zabil pár zuba. Ty šul do pásku. Headshot. A jdem dál. Ty to zarbo zabiješ, ne? Já se snažím, jsem zase. Kdo bych hodil potom. Bože vzít, už má. A jdem. Nemusíš mě drtit auto? Teda vznášet. Jdem! Debakl. Ježiši. Ty dveří. Oh. Co se děje? Jo, tady byla hápečka. Mám z toho plus hápeček. Oh shit. Lol, amka. Fuck, ouch, sorry. Oh, to jsi mě docela dobře odhodil. Oh shit. Tohle bylo trochu mato. Jdeme zabít. Do pytle. Mám s... Já ti nejsi po nechci střílet, jo? Oh, jak to si žije. Kdy logo, oh, hekři. Headshot. Ho! Jo, ne. Kdo jsi mázal celý ten most? Já ho přejel. Nějak. Jo, já jsem ho viděl, že letěl. Oh shit, co se to stalo? Tak jsem pěkně dobře odletěl. Právě jsem proletěl mostem. Jedu! Vidíš, tam vyšedne v klidu a pozabí. Oh shit! Má jsem někoho přijel, nebyl to, byl to doufám Vítě. Ne, jsem byl to doufám Vítě. Aha, Vítě byl tamhle, ne. Počkej, po mně jde snadávě. O, jeden. Já myslel jsem, to, já jsem se nepřijel, protože jsem si myslel, že to je Vítě. Pozor, rakety. A nějaký, jo, rakety nebo snipe, nebo co to tady máme? Oh shit, hoří to tady. Teď. Oh shit! Oh, musíte přeskočit. Tady se to měli přeskočit, kurňa. Turbo! Vum. Oh, mě trsí. Oh shit! A jsem na střeše. Oh, ne, hořím. Juchu, trošičku fire jenom, prosím. Tak jako, nepatrně. Koho by napadlo, že člověka zabijel? Rakety! Fuck this shit. Fuck you. Ty vole, ty rakety. Fuck. Já jsem se ztratil. Fuck. No, tak. Moje auto. Měli tady ty rakety postižený. No tak se rychle jeď. Kde je Víťa? Jiří na mě jakýsi lasery. Oh shit. No, ty rakety máš. Čudí mi auto, asi vybouchnu. Fuck. Oh. A upaláš, vyhábička. Ty vole. Je 29. Hey bitch. Fuck you. Oh, raketa. To bylo dost těsný. Fuck you. Oh shit. Woo! Oh! Jedu, ještě jedu. You have... Jo! Jsem tady! What the fuck? Ale ne. Moje vozidlo. Když se pojde do tunelu. Tam běžím. Zase to nedostala spawné podzemičky, nemám vozidlo, ale... Oh shit. Oh shit. Oh shit. Jsem tady. Jdem. Počkej na mě. Jo, okej. Okay. Jsou tady všichni, jo, pár dobuže tamhle. Tak čekejte, já se spomnu nějaký auto. Třeba. Počkej. Ten hammer je, to hammer je trochu. Opel. Oh, golfový vozítko. Jdem. Ten zvuk. Pozor, Víťo, dobrý. Že mám všude laser. Do prči. Protože na tebe míře těma raketama. Pusti mě. O, oh, mě taky přestalo jet. Já vás zkusím posunout. Ten golfový vozík bych mohl aspoň odtlačit. To je to musím. Ne. Jo, dobrý. Jsem úplně brzdil, protože bych tě nezabil. Děkujeme, že jste koukali na tenhle díl. Možná byl dlouhý a kratší. A jo, už se těším na další díl, protože tady už končí mapa další.
Doufám, že vám tento díl líbil. Lajkujte, komentujte, odebírejte. Jo. A nakonec tady máme tanč, takový trochu menší tanec. Adios, amigo. Jo, zdar. Let's shoot it. Tschüss.